Marek Skotnice je softwarový inženýr, pochází z Rožnova pod Radhoštěm. Známe se ze serveru písmák.cz, kde působil pod nikem přesýpací hodiny. V roce 2012 byl oceněn druhou cenou na festivalu Ortenova Kutná hora. Pro mladé básníky do 22 let druhým místem. První cena se neudělovala od roku 2011. Kdo ví proč, možná Honza Těsnohlídek by to vysvětlil, museli by mu vydat sbírku básní a na to nejsou finance. Poezie Marka Skotnice je hravá, juvenilní a přesto vyspělá. Velmi lehce se zamilovává. Marek Skotnice je velmi nadšený ze života a většinou pozitivistický. Marek Skotnice. Dobrý večer. Já děkuji Honzovi za pozvání a přečtu vám pár svých básní. Jak jsem se poprvé zamiloval. Bylo překrásné léto, chtělo to někam vypadnout, tak jsem sedl do tramvaje a tam se to stalo. Ležela na zemi, sluchátka na uších, smála se. Přišlo mi to tak super, že jsem si za ní lehl, abych zjistil, jaké to vlastně je ležet v tramvaji. Paráda. Jak jsem mohl doteď stát nebo sedět. Vytáhl jsem z kapsy střep a podal jí ho. Ona si ho s naprostou samozřejmostí vzala, usmála se na mě. Co posloucháš? Velvety? Jasně. Další úsměv. Chytli jsme se za ruce a byl to ten nejhebčí pocit na světě. Byla to ona, úsměv. Bylo léto a já ležel v tramvaji. Dal neznámé holce střep, hráli Velveti, drželi za ruku. A tak jsem jí dal pusu na pusu. Tehdy jsem se poprvé zamiloval. O tom, jak jsem byl andělem. Jednou ve dvě ráno jsem šel po Čechově mostě vedle nějakého mladého pána, ten se na mě podíval a povídá, vždycky, když se chci jít zabít, tak přitom potkám týpka, co vypadá přesně jako ty a já si najednou připadám, jako bych chtěl udělat tu největší pičovinu na světě. Jsi nějaký pošahanej anděl nebo co? Ukazoval mi, že má místo nohy protézu. A já mu řekl, vždycky na mě vyšla služba. A on, ty vole, tohle není žádná prdel. To není, řekl jsem. Pak jsme si ještě chvíli povídali o Bohu, než jsem odletěl noční tramvají. O tom, jak jsem se jako malý kluk smířil se smrtí. Až budu starý, koupím si starý dům na stráni u lesa a budu tam se svýma kočkama, duchama a hejkalama hrát kopcům na bílé koncertní křídlo a psát filozofii a jeden den v týdnu budu scházet do údolí mezi lidi a vyprávět jim o tom svým prapodivným životě každému, kdo bude ochoten poslouchat. A budu se strašně smát, já, starý blázen, v očích šílenství, a nakonec umřu. Zastavím se na kafe s Bohem, budeme si povídat o lidech a o světě, že to byl v podstatě dobrý nápad, a pak se rozplynu v nekonečnu. Totálně šťastný. Prosím? Panáka, jasně. To je trojitá whisky? A ještě poslední. O tom, jak jsem potkal Femme Fatale.
To bylo v pražském Krosu, tam, kde Felix Holzmann ztratil aluminiový klíček, hrála na bicí v punkrockový kapele o třech akordech. Kopala do toho v 17-centimetrových podpacích. Takový boty si už sami o sobě vybírají ženskou. A já tam jenom stál a čuměl a ona tam do toho mlátila s energií rozmazlený šestnáctky. Její zlatý vlasy jí padaly do obličeje a pak jsem za ní přišel na baru a říkám: ahoj, já jsem Marek, jsem spisovatel, mám IQ asi tak 150, hraju na klavír, studuju vysokou školu a ve volném čase docela úspěšně podnikám. Vezmeš si mě? Tak to bylo všechno, děkuji. Dominik Hrzán pochází ze slavné rodiny architektů Střebíče. V roce 2008 publikoval samonákladem básnickou sbírku 20 000/8, se kterou já jsem se seznámil v bytě ve Vršovicích u jeho sestry Jitky Hrzánové. A ta mě také oplodnila tímto čtyřverším. Dominiku, promiň. Myšlenkami v nekonečnu, dobře znalý vesmíru, osahával v baru slečnu od ňader až po škvíru. Dominikova filozofující a milostná poezie a zájem o vesmír prostupuje všechny jeho verše. Ženy a vesmír fungují v synergii. Dominik Hrzán. Bylo nebylo. Bylo nebylo, bylo nebylo, bylo. Trošku zlobilo, než se rozvilo. Nejdřív to mňouklo, potom zavilo a lilo a lilo. A lilo. S dovolením, ono si to moc nedělá, jo, ale udělal bych tady reklamu na básníka, kterýho mám moc rád. Je to Bohuslav Rejnek a ten napsal knížku Odlet vlaštovek a je to poezie z doby, kdy mu bylo kolem 80 let. Tolik mi ještě není, ale shodou okolností jsem napsal pár básní, které mají společný podtitul Přílet vlaštovek. Zatmělo se mi před očima a potom jasná zář. Další soukromá Hirošima. Znovu hledám svou tvář. A ještě jednu, taky Přílet vlaštovek. Sakury ještě nekvetou v Dejvicích ani pod Petřínem. Zima a jaro spolu jdou, navzájem jsou si podporou. A vlaštovky jsou letos líné. Tak. Teďka vám přečtu báseň, která je trošku delší a
má několik částí a vždycky, když skončí část, tak klepnu do mikrofonu, aby bylo vidět, že to je, nebo má 8 částí, asi, no to je jedno. Lidi, opice, cirkus, šelmy, zvěř. Kdo, komu, proč? A vůbec, co bylo je a bude a taky oči, pěna u huby, zrcadla na ruby. Mlč, piš, nepiš, kleč. Praskla obloha, srdce zadunělo, zvon, ticho a šum a tón. Neboj, jsem v pořádku, ale jinde. Paprsky rozmlácené o klavír, na nic se neptej, jednou ti to vysvětlím. Hlazení, mrazení, přirození a taky vlny. Tenkrát, tam, tehdy, tady a teď. Vzepřel se smrti i astrologii. Včely, mravenci, sněhové vločky, sen o snu realitou snu. A z dálky, ale paměť na slunci bledne, hníje v popelnici. Zlomená větev to všechno viděla a na kočičích hlavách náušnice. A bleskem, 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 odtamtud sem jak zjevení, ale čeho, čeho? Ryba, pták, bezvětří a tma, v knihách to není. Puntíkovaná blůza, lodičky a profil Monilízy. A možná ještě něco, kulhavá mysl a krokodýl místo Tao. Stále stejná změna, bez jediného náznaku revoluce. Naproti zdánlivě špína, šeť, ale zblízka na milimetry měřená duha, dobře skrytá za ležerní všedností. Klarinet, klavír, viola, zmačkané nebe hozené do kanálu, hoří a zpívá. Modrá, červená, žlutá, zelená a bílá, D-dur, C-mol, stoleté duby nasáklé vodou k porodu hnití, k radosti a tíze, zdánlivě zřejmé nic a vše a mezi tím otazník z uvadajících růží. To ticho, bác, vetřelci mlhy požírají obrazy, fraktály tančí. Asi se ti roztrhly korále, prosím neuklouzni, je zima nožem a kotníky jsou křehké závratí mramoru. A všichni lidé jsou a předvídají, tančí, křepčí a piští, ti minulí i příští, dobrý den, nashledanou. Pak mám takovej delší dlouhodobý záměr, projekt, kterýmu říkám Elementární poezie. A vlastně mě k tomu inspirovaly zlomky presokratiků, zejména Herakleita, kde snahou jazyka je co nejméně slovama vyjádřit co nejvíc. Herakleitos dokonce používal takovou zvláštní gramatickou formu chiasmus, kde spolu první slovo na prvním řádku a poslední slovo na prvním řádku tvořilo vazbu a křížem proto chiasmus poslední slovo na prvním řádku a první slovo na druhém řádku. A je to vlastně něco jako chemie, to jsou stereotomické vzorce. A tam jsem pochopil, že jazyk může být ještě hutnější než jenom lineární, a tak jsem přemýšlel, jakým způsobem jako vyjádřit pomocí minima co nejvíc. A tak vám jenom tak přečtu pár ukázek z toho projektu Elementární poezie. Sociální nadávky. První světový mír. LSDJ.
Fraktál, atál, atál. A nebo moje oblíbená je prokládat básně slovama. A když mě tady Honza představoval přes verše mojí sestry, tak já jsem na něj dělal ty. Nicméně existuje i poezie, které si říká milostná a z ní vám přečtu dvě takové kratičké básně. Nalej mi do srdce trošku víc vína. Když už v tom jedeme spolu, tak spolu vina. A druhá. Od pólu k pólu, jen spola spolu. Jinak jsou to všechno verše z poslední doby, to znamená zhruba rok a půl. To, co jsem psal předtím, tak nějak se snažím od toho trošku odříznout, netěžit z toho. Možná potom třeba bych mohl přečíst jednu nebo dvě na rozloučenou. No, teď čtu, neboj. Tak, proložili jsme to pár kratšíma, tak zkusím zase jednu delší. Je to na hranici poezie a nějaký teorie literatury nebo nějaký reflexe jazyka. Jmenuje se to Dobrá kniha o dobré knize, úvod. Jedni tvrdili, že dobrá kniha se pozná podle toho, že když ji člověk dočte, má pocit, že bylo řečeno vše, co řečeno být mělo, a to způsobem, který nepřipouští pochyby. Ačkoliv některé polohy samotné četby mohou být náročné, s poslední stránkou čtenář dosáhne orgiastické úlevy a slastným vyčerpáním usne. Jiní zastávají názor, že nejdůležitější je v každém okamžiku dosahovat blahodárného blaha ze samotné četby, což ovšem znamená, že taková literatura má blízko k hudební kulise. Další se pro změnu domnívají, že největší devízou dobré knihy je to, že čtenáře inspiruje. To je silná interpretace, nicméně dvojznačná, neboť čím je kniha inspirativnější, tím více je přehlušena proudem imaginativních asociací a tím více tedy sama ustupuje do pozadí. Měli-li bychom tuto interpretaci dobré knihy dotáhnout k absurditě, pak nejlepší kniha je taková, která navzdory tomu, že neexistuje, ba naopak právě proto, že neexistuje, katalyzuje ve čtenáři bezbřehou imaginaci, a to samozřejmě maximální. Takové knihy jsou nebezpečné, neboť právě svou neexistencí vyvolávají ty nejšílenější psychické stavy. Nezřídka se objevují názory, že dobrá kniha je harmonickou syntézou imaginace a dokumentární pravdy. A to takovou syntézou, že přechod mezi oběma složkami je natolik hladký, že není možné z knihy samotné dekodovat, na které straně hranice ta která pasáž leží. Jsou samozřejmě i lidé, a není jich málo, kteří si dokonalou knihu představují jako tropický deštný prales nebo gotickou katedrálu, což jsou dva póly téže podstaty, komplikované mnohovrstevnaté plnosti. Zatímco však prales pracuje s prvkem náhody, katedrála je od celku až po nejmenší detaily promyšlenou strukturou, která na člověka neznalého tvůrčích principů může působit obdobně živelně jako prales, na rozdíl od něj však princip náhody vědomě a sofistikovaně popírá. Ani řady zastánců na břitvu ukázněného minimalismu nejsou nikterak řídké.
Tací nejvíce ocení, když jim mistr Sun napíše trilohajku okořeněnou závěrečným sborovým zvoláním Om Eon, popřípadě Eon Om. Zcela odlišnými přístupy k pojetí toho, co je dobrá kniha, oplývají autoři knih. Ač styčných bodů je možné se dopátrat. Zastánci dynamického přístupu jsou ochotni odpřísáhnout na 100 roků samoty, že nejlepší kniha je ta, kterou ještě nenapsali. Ne zcela, ale přesto odlišně vidí situaci autoři, kteří celý život píšou jednu knihu. Přitom však vůbec nemusí jít o jednu knihu fyzicky, ač i to je možné. Jednotlivé knihy pak silou Fénixe či Prométea znovu a znovu křísí stejné téma, stejnou náladu a podstatu. Pak jsou samozřejmě autoři, z jejich tvorby jedna kniha ční jako maják. A až na kverulanty se všichni shodnou, že právě ta a žádná jiná kniha je jejich opus magnum. Zcela výjimeční jsou ovšem i autoři, u nichž platí, že co dílo to perla, a hledat u nich slabé počiny je obtížné až nemožné. Proč o tom hovoříme? Jsou autoři plní neustálých pochyb, navzdory tomu, že jejich dílo se dotýká hvězd, ale i tací, co přikypují hraným či skutečným sebevědomím, ačkoliv na jejich knihy brzy sedne prach. Tak to bylo takové zamyšlení. Tak to jsme se moc nezasmáli, tak teďka jednu veselější. Všechno se děje tak, jak má. První i druhá světová a třetí a čtvrtá a pátá. Nebo kill fiction. Nejdřív musíš pohnout prstem u nohy a pak můžeš mít meč Hattori Hanza. Tvor tvoří a netvor netvoří, to doufám všichni víte. A no a ještě mám, já teda, kdyby už byla nálada, že bych měl skončit, tak můžu skončit, a nebo můžu ještě přečíst jednu delší věc. To byla asi lichotka. Pracovní název. Původně to byl pokus o to, abych si stanovil diagnózu, pak se z toho vyvinul korespondenční kurz s psychiatrem, načež poslední varianta je, že by to měl být večerníček. A jmenuje se to, respektive pracovní název je Symfonie číslo 27, byl jednou jeden svět, a podtitul je Bolero, večerníček v Cisdur pro malé, velké, dospělé děti. A tohle je první díl, nebo pilotní díl. Ale nakonec to může být úplně něco jiného. To nemusí být večerníček, možná to bude jenom báseň, a možná to nebude první díl, ale je to celý, já fakt nevím. Tak. Byl jednou jeden svět. Motýly poletovaly z květiny na květinu, lišky honili zajíce, myslivci honili lišky, chlapci se zamilovávali do děvčat, jestřáby lovili hraboše, obchody byly plné barevných lízátek a každý myslel jen na své soukromé štěstíčko a řeky, čím dále tekly, tím byly špinavější a špinavější a všude se hromadily hory odpadu a vzduch smrděl a z neustálého hluku bolely uši. Mravenci stavili mraveniště a kolotoče se točily a v noci bylo světlo a v hlavě tma a všichni se báli všech a všichni všem lhali a všichni si vzájemně bodali dýky dozad a v zoologických zahradách se rodili roztomilí hrošíci a tygříci. A někdy to nad celým tím dokonalým rájem zduhovatilo miliardou barev. To když se spolu políbili oheň slunce a voda kyselého deště. Spadlo pár atomových bomb a hitem Vánoc se stalo Tamagoči. Herce v divadle nahradili roboti,
a sousedovic Micce se narodilo dvojocasé kotě. Oheň válek zachvátil půlku země a pak ho spláchla tsunami a při té apokalyptické vřavě se v postupně uhasínajících plamenech škvařil tuk milionů velryb a celá země se dusila v kyselém dýmu, který štípal ty, kteří přežili, i do zavřených očí. A v televizi dál běžely argentinské telenovely a pořady o vaření a cestování, ale už nebyl, kdo by se na ně koukal, nebo ti, co přežili, a byli to věruti méně šťastní, měli z toxického kouře tak rozleptané sítnice, že oslepli. Kdysi to začalo golemem, ale dnes naštěstí už stroje vyrábějí stroje a vydírají ty zbylé slepé a slibují jim, že jim zas na pár minut poskytnou zázrak zraku. A zoufalí slepí na tu hru přistoupí a tak jim stroje za odměnu pouští do myšlenek tak barevné představy, že slepí mají pocit, že znovu alespoň na chvíli vidí. Nemohli před sebou utéct a protože neviděli vůbec nic, tak spolu slepí alespoň občas navzájem všelijak souložili, neboť tenhle jediný útěk ze zoufalství jim zbyl a tihle slepí rodili slepé a nechali se krmit systémem a ten jim dával jen takovou stravu, kterou uznal za vhodné, takže si nikdo nemohl svobodně zajistit obživu sám a kdo poslušně konzumoval, co mu mašinérie systému dodávalo a kdo nejenže nereptal, ale mašinérii sám od sebe chválil, dostal za odměnu, alespoň na chvíli, iluzi zraku a dychtivě hltal cokoliv, hlavně, že to mělo barvy. No ono... Pointu to asi nemá, ale mohl bych vám ještě třeba říct vtip, jo, teďka. Nebo on to možná není vtip, jo, protože Evropská unie teď vyvinula úplně nové řešení na hladomor v Somálsku. A to je vybombardovat Sýrii od Egypta až k Moskvě. David Molnár je král pražský poezie a kdo to neví, měl by vědět. David Molnár je z Holešovic a z Hradce Králové. David Molnár není poeta ductus, je básník přirozena. David Molnár žije svojí poezii. David Molnár... Bude číst, pičo? Nebo? Netřeba uvádět, protože největšího pražského básníka neznáte, protože nikdy nepublikoval. A doufáme, že bude. Serem na upejpání, David Molnár. Dobrý večer. Já se to takhle zvolím. Dobrý večer. Wembley. Cítím se jako Morrison, když zpíval zády, takže mě omluvte, ale prý se máme přijít nějaké básničky, tak já začnu... Od začátku. Od dětství. První básnice se jmenuje Dvorek. Dvorek. Jako malýho kluka mě máma vzala po dvorku se vzduchovkou v ruce, v záhonech konvalin byl kanál, hřít mýho světa, z kterého občas vykoukla krysa a chtěla ke mně pod peřinku. Slyšel jsem docvaknutí pušky a výstřel a krysa měla najednou kovové oko. Lesklo se smrtí. Krásné oko, pomyslel jsem si. Byl jsem zasažen letem ptáků vysoko na obloze, neustále jsem demoloval křestidla bránícími ve výhledu. Konečně něco.
Nechal jsem nebe spadnout do kočáru a potom přišla šílená závrať. Pochcel jsem se. Zatímco krysy se v klidu šikovaly, zatímco armáda učitelů, manažerů, soudců, fízlů, všech těch parchantů, co mi měli strpčovat život, se zocelovali pod praktický život, já měl jenom ty mraky a dodnes mám. Táta vylezl oknem za námi, bydleli jsme v suterénu. A jeho dlouhý vlasy všechno zastínily. Přebalil mě. Máma nabila pušku. Byli jsme maximálně dokonalí. Vůbec netuším, kdy se to všechno posralo. Není to slyšet, jo? No, vás. Tak, jednu tematickou. Dobře. No. Okay. Jmenuje se Vítr. Vítr foukal jako pominutej. Ten samej mistral, co dohnal k šílenství chudáka Vincenta. Mávnul jsem rukou někde nad Marseille a zastavil mi Arab s prorokem na zrcátku. Jeho pohled byl černý jako úder do ledvin a v jeho káře příjemný závětří. Ubil silný marocký hašiš jednou rukou z rudy velikosti granátu. Try this. Dali jsme se trochu do řeči. Svištěl jsem provancí s nejmocnějším dílerem od Montpellier Ponem. Sál jsem do báglu pro krabku a ukázal mu něco český venkovky. A on k tomu začichal a pokýval hlavu spolu s prorokem. Byl jsem na řadě. Smutnul jsem to a zapálil. Asi po třech prázdcích zastavil auto a začal se plácat do stehen. Řektal se přímo neřízeně a pak se zlomil na volant a trobnul do větru. V životě jsem neviděl tak zhulenýho Araba. We make deal. Vytáhl dlouhý kinžál z podsedačky a usekl dobrou třetinu toho svého granátu a podal mi to. Já mu podal svoje zboží a znovu jsme se rozjeli. Čuměl jsem z okna. Velkorysá krajina se ohýbala větrem, slovanský neznaboh a potomek Mohameda. Minule jsme Arles a já vyslal malou modlitbu pro Vinčiho. A prorok to všechno viděl a neudělal ani hovno. Vítr bral vše. Fakt jako, začínám, aby lehce, aby vás to neto, nesralo. Tak. Poslední letní noc. Surovej bodhisattva mě podržel pod vodou o trochu díl, než bylo třeba. Zasechl jsem tichý vodopád předsmrtný radosti. Ležel jsem na dně řeky a v úžasu hleděl na vysoký nebe, na ptáky v šiku, za lekavý azur a pak jsem ho musel kopnout do kulí, vylézt z vany a dýchat, nikdy jsem to nechtěl uprostřed spánku. Zalezu zpátky do postele a kouřím, vystřeluju zátku doprostřed pokoje, leju si obrovskýho panáka denaturovaného života. Chytneš mě za ptáka právě včas. Pokouším se tě milovat v té nejpodivnější pozici. Zatímco na dveře klepou exekutoři a hyeny a nějaký chlápek mě ostřihuje od elektřiny, šukáme dál. Náš velký blackout přichází. Drahoušku, Eternis je zde. Je to vzor na potahu, je to poslední letní noc, je to tvoje prdel. Šoupnu ho tam a modlím se za teplý září. Děkuju. Ještě jedna prasárna. Ještě jedna. Taková adla. Lola G. Je to o místě, s kterým se může spíš nechlubí, než chlubí, ale to mě právě zajímalo. Pornokeno. Ale jmenuje se to Lola G teda. Dost keců. Tak. Tyhle dny byly zmatený. Tyhle dny byly ožralý jako čínská poezie. Vyloupil jsem se na Žižkově z nějakého automatického sentimentu na Koněvce. Ulice, která ti přijde na jazyk, když se špíče. A to já byl. Ta temná, špinavá Fellinioská ulice. Hulil jsem do kopce. Jako v nějakém propáleném filmu. A pak jsem uviděl neon pornokena. Zašel dovnitř a pokoušel se na tebe zapomenout. Za kosou seděl tlustoprt s tím nejsmradlavějším doutníkem. Podal mi balíček papírových kapesníčků jako nějakou hostii.
A já sešel dolů, kde se to hemžilo uchalákama, záškolákama, homínkama. Otevřel jsem do skurvený kabinky, zacpal díry ve stěnách, kterýma jsem nakukovali voajéři a naladil kanál. Bylo to maximálně depresivní, ale bylo to nutné. Nebyl jsem připravený, abych ho vrazil do nějaký ženský. Nechtěl jsem lásku, chtěl jsem si amputovat hlavu. Hledím na šukačku v mozartovských kostýmech. Hledím na šukačku řádových sester. Hledím na šukačku naivních, chlupatých, lačných, brýlatých. Jsou tam nějaký stopy krve. A tlusťoch pustí klimatizaci. Fíj. Smrad z doutníku je pryč. Bolest je pryč. Mých 140 očí. Pryč. Vracím se na ulici v dočasným míru. Projdu se na Těšnov a tam uprostřed parku nacházím zdravotní průkaz 15-letý slečny jménem Lola Gilbert. Nějaký beletrista na takový jméno čeká celý skurvený život. Tohle je o mém milovaném kocourkovi, který na Vánoce zemřel, minulý Vánoce. To je jedno, je to o něm. Jmenuje se Solomon. Není to zase tak o něm, no. Na půl. Jmenuje se to kočičí žrádlo. Můj kocourek nad ránem napustil čerstvý peřiny svýma chcankama. Byl jsem příliš mrtvej, abych ho okřik. Chcel přímo na moje voňavý sny. A já se nemohl pohnout. Venku se rozpouštělo světlo na pánovi slunce. Něco nádherného, ale já se nemohl pohnout. Bylo mi 34, měl jsem nadívaný hovno, zlej pohled kapu červenýho. V noci se mi zdálo, že mi prokvejtej vlasy chaluhama. Plula se kolem jako sexy medúza, co nemá zájem, v závorce. A já se nemohl pohnout. Byl jsem rozčarovaný jako Tesla, ztroskotaný jako Lindbergh, schořený jako Zeppelin. Pátá raní má půvab rozličeného života založenýho dýkou. Jaterní červánky zářily a narkotický silice sílily. Láhev Langedoku na mých rtech. Všechno bylo ladný a úžasný, ale já byl příliš mrtvej parchant. Čekal jsem na hej, čekal jsem na voňovej sen. Díku. Tak v té sekce z výletů teďka budou dvě. Cesta kola se jmenuje tenhle. Ocitám se v srdci Provence. Jedu na svém šimlánu, rose zastrčený v držáku na rámu, Crusader 16, moje láska, tři kolečka vepředu a šest vzadu, nížně vyosený, nákus bazáče v Port St. Louis. A cesta chytla hned jinej van. Doteď jsem se pohyboval sotva šestkou, teď to vařím dvacítkou, razím si cestu žlutí jako něčím fyzickým, jako bych se nořil do horkýho kovu, 150 kilometrů od svých rajbánů, ztracených ve vinici, slepej jak mládě, šílený jako pupen v lednu, 1500 kilometrů od tebe, pumpuji duše do svého bicyklu a mistrál se do mě opírá jako dososen a ingoustové modrý mraky se ženou. Měl jsem ho v zádech, miláčku, vítr podivného stesku, který mě tlačil dál do noci. Ujedu do Marseille, ujedu do Toulonu, ujedu do záhrobí, s pelotonem čertů za prdelí, ujedu všem a v noci se vykoupu na pláži Olga, je šimle, moje duše teď patří tvým ozubeným kolům, slunce se přelevá do moře jako med, na rádiu jsem naladil místní Vltavu a odpíchl se přesně v rytmu. Děkuju, ještě jedna z Francie. Tohle nevím, jak se jmenuje, jak je z Francie. Pamatuju si na jednoho skvělýho kocoura, jak na mě čekal každou noc v tom městečku, kde jsem chvíli makal na vinici. Splahučenýho a ožralýho mě doved až na šato, vykukoval zpoza rohu, jestli jdu, miláček. A teď, před branami Marseille, přeběhla mi přes cestu žlutobílá sexuální kočka. Pálil jsem to na svém šimlánu z prudkýho kopce rovnou do srdce města. V šílený zákrutě jsem hodil okem po magmazel a malem to narval
do betonového ostrůvku rychlostí 45 km za hodinu. Minul jsem ten smrtonosný beton o 1 cm a to jen proto, že mám naštěnýho maulího a reflexy vytočený z cesty na čtvrtý kolečko z pěti. Vyjíždím do města. Rezolutní hovado v kabátu vlejícím daleko za mnou, jako talár při šoustu. Z držáku na kole mi trčí flaška růž. Jedu kolem ohňů a souložících jeřábů. Černoši mi tleskají. Záliv rozeklaný jako stehna ženy a světla, dopadající na tvou sítnici, perforující duši v rychlém sledu. Krvavě rudá kočka hoří přes cestu, řítíš se nocí, jedeš skrz jako kosa. Pod temně modrou poklicí špinavého nebe, na momentě podusí a pak ho přijmeš, opilej padáš z kola na pláži, strkáš se sešet s básněma pod triko, moře šumí do tvýho snu. Děkuju. Tak ty to odlehčím, jo, trošku teda. Nenechte se zmást těma slovníma říčkama. Je to docela konkrétní. Volala mi redaktorka z Příholejna. Chtěla se mnou udělat článek, nudila se. Chtěla si zašukat, co já vím, neukázala mi žádnou průkazku. Byla to taková malá, poděbaná Napoleonka s vyzývavým podhledem. Čtenářka Česnohlídka a milovala Brno. Začal jsem se mít na pozoru v závorce. Ten jejich časák se ozavili šprdel, ale bylo to jediné místo, kde se ty hordy a tlupy a batalionu básníků mohli vyblejt. Vydávali v podstatě cokoliv. Básníky ezoterický pendaly, kýble a tuny veršů, básníky dobře napábnutý bítníky z Petržalky, básníky kňourali křesťany fetišisty a každý básník byl taky redaktor. Bylo to jako práce, cesta vzhůru. A ty jsi na to buď přistoupil, anebo jsi mohl někam zalíst a lízat rány, anebo jsi byl jako já a v duchu to rovnou poslal do prdele ze zdravýho instinktu. Úplně jsem cítil, jak si podělávám kariéru, až odmítnu tuhle zřejmou past. A pak mi ta harcovnice kvalitní poezie, čerstvá absolventka polonistiky nebo nějaký podobný debility sdělila, nechala se snad 10-sekundovou pauzu, než vyslala verdikt, že jí mé básně přijdou nevyzrálé, ale že bychom mohli udělat takový explozivní rozhovor o mých názorech na poezii. Pomazlila se s těmito famozními adjektivy a já si od ní půjčil 2 kila a seznámil jí se svým nejlepším přítelem. Pak jsem se opil a vynadal jí do blbých píč a šel jsem pryč. A cítil se skvěle. Můj přítel tu noc ošukal a i když prý byla zatraceně dobrá, svý prachy už neuvidí, to víme oba. Děkuju moc. Tak se vrátíme jakoby ještě před to dětství. Jak se jmenuje? Nevím. Jo, už vím. Ne. Tak já začnu radši. Můj předek se jmenoval Michal Galo a byl to Maďar, co žil kousek za hranicí v Srbsku. Makal na velkostatku jako koňák, byl dost veliký a nosil špičatý boty s uniformným vršek a místo rejtek levisky z pytloviny. A pečlivě holou hlavu, který dominoval štvánský knír blondětej, co z něj trčel jako rozevřený křídla vlaštovek a měl drsný ústa a pracky, co uměli chytnout, maníka pod krkem, zadek ženy, očežek nějakýho bukefala. A dcera hospodáře se do něj zabouchla naprosto nepatřičně a on do ní. Dělali to za hradbou koní v pustě 19. století. Museli vzít roha naspět do Uhere, vyměnila blahobyt za bohemský nomáctví a útěk. Koukáme s babičkou na ten prastarý daguerotyp. Galo zpříjmenej, hrdej, ona s rukou na jeho rameni. Krásná makedonská žena. V prostých šatech. A před ním mohou v dětí. Kluci bosí. Tohle je taky chlapec, upozorňujeme babička na tintivé stvoření v dětí šatech. Protože je to jí táta. Smějeme se. Ale moc prdel to asi není nosit hadry po sestře, než starší brácha vyroste ze svých. Děna nás zrušeně pozoruje z křesla už úplně hluchej a ona se nakloní k jeho očím a maďarsky mu vysvětlí s přehnanou mimikou úst
A děda s úsměvem pokyvuje a otevírá dalšího lahváče, který ho nemůže, a nalévá mi. Babička se zeptá, co já, jestli mám práci, holku a tak. A já jí příšerně zalžu, protože toho není moc a já nemám žádný dobrý zprávy. Život prostě bolí jako prase. Nedávám to, babi, baby. A snění a azurový lži je přesně to pravý a nutný umění. Ať je klam sebe jiných, kolik už spasil duší před usnutím, před okoráním prací a jednotvárným životem, jednotvárnou píčou, mezi výbuchy pláče, mezi výbuchy smíchu v jednotvárném domě na zasněný půdě. Bože, to je dlouhý, přátelé, už to bude končit. Kvůli dědovi jsme museli udělat sprchový kout, zvaný už by nevylas, řekla babička a rozbrečí se, ale na vteřinku. Tahle malá bytost je silná jako Attila a vidí mi přímo do mojí skurvený duše, ale neřekne nic. A holí dvě krapky marsek denně, s dědou jsou spolu od 16, jediný muž, zapálí si a od někud vytahuje velikánský Philipsy. Vem si je, to měl dědeček televizi, řekne. Nasazuju si sluchátka po hluchém předkovi. Výborný hi-fi duní věčností. Potom dopijím pivo a odcházím, líbám dědu na čelo, opírá do mě svoje dobrý oči a já musím myslet na jeho smrt. Babička mě doprovodí ke dveřím a vrazí mě dvou kolo do ruky. Vrazí mi dvě pusy na tvář. To bylo to jediné, co jsem tehdy měl. Děkuju. No tak já v klidu vás spíš jako. Tak... Necháme ještě nakonec, ne? Necháme to nakonec. Tak jo, tohle. No. Je báseň, no. Možná trochu zatrpká, ale zdánlivě. Jmenuje se Milé kundičky. Milé kundičky s demoličníma výstřihama a míny sukněma a tílkama se srdcovým potiskem. Lascivní kvítka, tsunami ňader, lolity, kurvičky, budoucí tupý ženušky, k vám hovořím. Střežte si to svůj zboží do prdele. Nezajímá mě to, ani vaše miny prdelky, ani vaše čuhající kalhotky a přibulej smích. Jak dlouho vám bude trvat, než do vašich plečích mozičků dorazí elektrika a dojde vám, že nejvíc sexy je zahalování, dlouhý šaty, tajemství, stud a tak dále. Jediný, co vás může spasit, je milování s básníkem mýho typu. Tady je ta hořkost. Patrná, no? Ale vy jste tak blbí, že si holíte pohlaví, až bude pouhý otvor. Vaše pečlivost mě děsí. A tahle degradace tajemna, tohle slepičí odhalování nás dostane rychleji než atomovka. Zatracený svět šovenských mužských kokotů, zatracený svět žen, kterým to žerou a vypadají jako kurvy zcela předpisové. Smutné hemžení, bezduchá jebačka, do hajzlu s tím. Zvládnete to? Chvíle. Co? Fakt? Já jsem napsal v 10, vole. To je pohodlý. To nemám už. Ty vole. Počkej, ty vole. Pravu, jo? Tak to tady mám, no. To je trafný. Praha. Můj pocit z Prahy, ale hodně starý pocit. Vzal bych to zpátky teď. Praha. Uprostřed noci se posadím na posteli, plnej divný úzkosti,
a přemýšlím, co tady pro boha dělám. V tohle šivém městě, plném asertivních idiotů a, a věžiček, který měli koule tak před 100 lety. Rozkoukávám se po pokoji a bílý sněhový světlo mi protéká žaludkem jako fotonická polívka. Zapaluju si Red and White, jsem jako indián chycený v megapoli, který nerozumí. A kontempluji, k čemu jsou všechny tyhle sračky dobrý. K psaní poezie určitě ne, nejlíp píšu s břichem plným prasičích hlav. Celý ten boj o žvanec a honí se za kundama mě už zatraceně nebaví. Měl bych zmizet někam na sever, makat na pile, chlastat špiritus, nosit koskovanou košili a poslouchat grunge. Ale teď cítím, že jsem to někde ztratil, sakum prás všechno, všetně schopností s tím zamávat, vypadnout. A další Vánoce přiletějí jako kosa z nebe, jako by mě ve vápně zprasil Rúny, uprostřed mý elegantní kličky, kurva. Měl jsem našlápnuto dva kroky a bum, jako Sokrates, konečný řešení. Hryju držkou ve zmrzlém trávníku, zahlédnu smrtku v publiku. Vrhne po mně sexy pohled, její prdel zametá veškerý smutek. Protože, jak mnozí vidí, miluje Doors, tak tohle je písnička, která se jmenuje The End a je to moje variace na The End. The End. Konce jsou ledový, jako skleněný ruce deště, když je ti kosa. Konce jsou zimničně horký hroty pekla, zapalující kulisy našich včerejšků, zapalující mrtvý stromy, na kterých visejí mrtvý trpký vzpomínky, anebo zvadlý hroty bradavek a plazící se hluchý pes, kterýho se tě ani nechce nakopnout. V nastávající masakru jitra, intimita biografu rozdupaná a zničená, rozsvícený sál, nestydatě blidý světlo konce a mrtvá Catherine H. a mrtvý John V., na plátně je smrt tak nějak easy, jen molovej úder do piana, ale já raději sebevražděnej spinec svý duše a ruku na srdce, Katrin stále vždycky za hovno. Zpívám o bolesti a radosti na celý biják, nakonec mi někdo dá ránu ze sentimentu a uloží mě do peřin. Budím se v pyžamu, který jsem na sebe nehodil 20 let, navlečeným na běžný hadry a je to jaksi příjemný. Vstávám ze sutěn jako nový Drážďany, prospěvuji si s Marlen D. sladkohořký písně a v pokoji je kosa a ještě někdo, něco, zvíře hrůzný krásy, krásný hrůzy, metafyzický montrum schopností a děsně sexy. Klidně jsem se díval a pak jsem po té kurvě s kosou vyjel. Tak, ještě taková naštvaná. Poslední už, nebojte. Tak, další básnice se jmenuje Malovat dýkou jako Caravaggio. Tak teda jo, ty moje slaměná píčo. Samoto. Tak si vydupala přídavek, jako burleskní bradavice na orlém nose. Ale já nesnáším lidi, co si věci vydupou, vydřou, vymodlej. V umění jsou to příliš perfektní paskřivci a v životě Hitler, Jungen, Ultras, Pionýr, Marihuana, Marč, Kokoti. Čistá úprava je savo na umění. Dílo má být potřísněnej brutální linorit, otisklej z krvavýho šplíchance život. Něžně začištěnej, sure. A největší zností člověka je fakel z štěstěnu a všechny výhodičky. Keťák a tráva nikoho nespasila. Hlavně ne ten nemitej skank, kterým to tedy zasmrdilo vykoní hlavy. Navíc blaho se dostaví, když ho přiblížíš. Připlazí se, protože vším se všechno naplňuje. Stojím světej na náplavce jakýhosi dne a realita, ta děvka, se dekonsoliduje. Ta strašně zneustěná a matná a vyšinutá a vytřískaná vitráž. Se řítí středem kostela do týla rozumného boha, ale já nemám rád rozumného boha.
Ty moje slaměnko, samoto kmotro, ty moje vidličko na zázraky, ty můj kufříku s nadpřirozenostmi. Umáne saž plouchá dvoře, moře, ale já tu musím dýchat kočičine z Styxu. Ty moje kundok motřičko, jizvo, kterou nerozeženu žádnou hudbou, žádným twistem křídel. Labuťáci plujou po kačáku jako bílý rakve, že ani nemám chutě sežrat. Jsem zničený jako kocor po bice a chybí mi kuslevý ucha. Tak jo, ty moje hvězdo padlá do rosolový toho kreku. Všechny potřební atributy se sešly v chaosu a nebi, v té kabuli, v hezonký linii a morální jako myšlenky, co si ulovujou jakýmkoliv způsobem. Láska je pryč. Zbyl jen nějaký shit a unavený track 1.8.1.9.7.6. Prší. Dělám si výbar z vlastních kostí a sumrak teče po vratech a schránka po mě šlohala kovýma očima. Do mýho brlohu zatejká svět, což mě dost sere. Zatejká jsem drze jako sentimentální melodie nějakého schnilého šlágru, jako televizní reklama uprostřed Magnolie. Měli jsme drahoušku bez naší píseň? Samota přichází jako ropucha světá sebou samou a dětsky nahozený dny, jako malíní v černém lese, jsou v trapu. Nic už nebude tak sladký jako ty. Nic jako touhle cestovou černým hvozdem. Yes. Tak poslední asi přečtu. Taky nevím, jak se jmenuje. Ledově ozvěrový ráno, pupeny všude vyrašily jako šílenství, anebo šílenství všude vyrašilo jako pupeny. Jakýsi den se drápe po fasádě protějšího domu a vypadá jako olisalá syfilitická kočka, hledající temnej kout, kde to skončit bez teátru. Vytahuju svůj pětiraňák v 5 ráno a vycházím ven, nesvětlo a nečas a neden. Město je jako zasnutá nemocniční chodba, po který se vleče kamikadze důchodce, z jeho chůze čtu, kolik kurva, bože, ještě jestli vůbec. Ale jeho bůh mlčí jako zařzený níčem, za chvíli to pošle do křižovatky bez rozlížení rovnou před plechový kladiva smrti. Život je svými možnostmi mnohem determinovanější než ruská ruleta. Projdu kolem s drzým větrem v bodkách, mý trable jsou jinýho druhu. Nevím ani, jak kurva žít v prosinci. Bojuju o svých 15 stupňů v pokoji. Vycházím jen z brkovnicí a jakmile z kanálu vykoukne mrazivý den, ustřílím mu kabuly. Doma se dojímám jakousi hloupou písní. Elektrický kamínka vrní, kocour vrní. Udržuju si v pokoji 15 stupňů Celsia, na ničem jiném už nezáleží. Jakýsi den se dráp po fasádě protějšího domu a vypadá jako naše láska v agonii, zalezající za černý komín, potom střílem. Moje ozvěrový ráno se zbortilo do noci takřka neviditelně. Chybět mi z něj nebude už asi nic. Poslední dám. Poslední teda, jo? Měch s to šibou. Už mě přestalo bavit se doma ohromovat. Dočasně jsem vyčerpal možnosti tohle pokoje, týhle kocoviny. Je těžký oblbovat sám sebe vlastními poemami. Tak jsem vyrazil ven omrknout lidstvo. A bylo to dobrý představení. Na ulici se motaly vesměs opilé dámy s dlouze neodklipnutými cigaretami. To bylo hezké. A běžci a pejskaři. To bylo hnusné. Koukal jsem se na popeny bez sentimentu. Všechny sladkosti života jsou z umělý hmoty, jsou umělý jako umění. A všechno trpký má chuť země a přírody těch temných pratet. To, že je jarní klima, mě rozradostnilo jako člověka, který žije roky bez topení a v poslední době si naložil pomysek mezi askazemi. A to svíce. Ale nemyslím žádný anální rejdy, ale přímou romantiku setmělýho pokoje, absenci televize. Myslím sentimentální chvilku nad rozevřeným nožem, nad rozcapenou chlupatou realitou, kdy jedinou bohužel zábavou jste si vy. A vlnový metafyzický rádio na kočičí pohon. Ale když přemůžete počáteční debku a zvítězíte ve tmě, kocour vás ocení a ocasem vám na čelo namaluje křížek. Šel jsem tím vlahem večerem a už jsem ani nepotřeboval Walkmana, prostě jsem si pustil skladbu v duchu. A dneska to byl flák od Olmerky.
nejprve mi to nedošlo, ale šel jsem kolem jejího hřbitova, šel jsem kousek kolem jejího zetlelýho ožerelýho skeletu a pobrkoval si, chtěla jsem být hrou. Pak v lobby stromovky vyhledal jsem bezprizorní zásuvku a píchnul do ní svýho noťáka, jako se neopíchnul do Matrixu. Byl jsem měch s tošibou, šťastný jako tele. Pavučiny mě vysvětily, hruze mě vysvětila, nekonečně vyhladovělý jitra mě vysvětila, nakonec na tu nejsladší senzi, kdy docela drobné věci mě dokonale oddělávají. Padám na kolena smíchy, padám na kolena strachy, vydržované jednou starou kurvou. Přijďte se podívat, udělám vám frapé. Děkuji moc. Teď bych ještě pozval na pódium Alžbětu, který jsem kdysi napsal báseň, ale ona jí má ráda a teď ji tady přednese. Jo, přátelé, tak se zastřeďte. Dobrý večer všem. Myslím si, že mám poprvé a naposledy v životě možnost přečíst báseň, která je byla napsaná o mně. Kdysi jsme s Vindelem měli jednu vášnivou zimu a vznikla tahle krásná báseň. Anděl v pomalým letu. Nejsladší je kouřit první cigaretu, ležet v peřinách a třeštit z lásky. A slyšet tě v koupelně, slyšet tvůj rozpustilej dusot na chodbě, než se rozlítnou dveře. A ty vběhneš do pokoje, jako vodní kráska, zahalená jenom do chytonu z kapek. Miller by žasnul, Buk by žasnul, Goethe by žasnul, jako ve Varech. A skáčeš šipku do postele se smíchem, který destruuje všechny moje běsy. Plus přízraky žen, zakuklence, svině, bortí se to jako starý smířený domy. Tisknu tě k sobě, starostlivě ti přikrývám tvůj nádherný zadek a potom to děláme uprostřed střízlivý tmy. A je to jako milování s andělem v pomalém letu. Nikdy jsem to takhle necítil. V tomhle zdemolovaném pokoji, v chrámu nejsvětější, dvojice. Tomáš Rogovský je členem Kozího hnutí, já to nemám říkat. Jeho poezie je rozverná, hravá a s dětskými tóny. Tomáš je veselý, smutný a jak už to v životě bývá, ambivalentní. Tomáš Rogovský. Já nevím, asi si mluvili o tom pekle, o tom infernalismu. Že kromě toho, že jsem s těma bláznama, tady jsem někoho, myslím, že Jaroslav Varlata tady někde je. Potom infernalisti jsou spíš takový dekadentní, ale i ta dekadence může být rozverná. Já předem, protože pak, když budu nějak popět, to můžu zapomenout. Můj dnešní doprovod H.C. Trump a Žid. Jakub Žid. A než se vrhneme na samotnou poezii, tak mně se stala taková věc, v podstatě se mi splnil sen, já se konečně živím literaturou. Že dělám ve skladu knih v kosmasu. No a díky tomu, že mě kamarád Honza Kubíček, který tady není, má teda skvělou báseň Kapitalistické básně, ale tu tady teda taky nemám, mám ji ukázat. Tak mě trošičku nakazil dadaismem. No a já jelikož v té práci, i když tam chodí zajímaví lidi, že jo, knihy přitahují jako zajímaví lidi i ve formě skladu, a tak nám chodí různý vyskladňováky, jako to jsou ty tituly, co jako takhle chodí, takhle se jmenují ty knížky a já si to vyřezávám a skládám z toho dada.
ale dělám to asi 2 dny, takže to ještě není úplně dokonalý. Můžeme třeba takhle hrábnout a uděláme báseň. Možná nebude dávat smysl. Agáta Rajsinová a zlý veterinář. Silueta. Zajatcem v Rusku. Občanský průkaz pod rouškou noci. Význam nemoci. Pod toskánským sluncem. Kosmická a lidská metamorfóza. Villa Intognito. Kavalérie, film a dějiny. Jak dnes mluvit o Bohu? Černá labuť. Sbíráme mince a bankovky. Jestli je ráj, film a kavalérie. Ale v rámci Dada, abyste si uvědomili, že Dada nás v podstatě provází stále, jenom si toho nejsme schopni hned všimnout, tak vlastně už od dětských let nás provází Dada pátrá sova. Na Vánoce chodí Dada mráz. A když jde malé dítě spát, tak mu řeknete hajej, dadej. A jelikož jsem dadaista amatér, tak opustíme dadaismus a vrhneme se k jiné poezii. Šílenství pohybu prstem. Jedním prstem v pomalém pohybu z čela přes ucho až k zátylku v plném vědomí tenkého hedvábí projíždím vlasy tam, kde jsou střižené, zavírám oči. V ten okamžik nejsem ve skutečném světle, kde o životě prchlivě smířlivém rozhodují zvyky puritánského sebeklamu. Je správné být tupý a pokáždé odcházet znovu, mimo scénu, mimo hlavní děj, jen abych se mohl převolovat, úpět během spánku, vzrušovat se a plakat za transparenty šťastného manžela. Jen pro směšnost okamžiku beze svědků, obětím na vážce cestou do pravěku, připraven na potupu během postupu, na pospas jediného místa v hraničním propadu bez výslednosti, na věky pocit v ústech, na penise, tlak paměti bez možnosti vymazání. Jo, pro zájemce, pokud je tady teda nějaký člen slíkacího komanda, tak samozřejmě Lenka Dosilová může přijít, ale není to úplně v plánu. Členové slíkacího komanda a ti, co se s tím setkali, vědí. Ostatní můžou čekat na Lenku.
Si moc hřvu. Ona, jak ze sna stvořená. Ona z těch snů je plačtivá a vůbec celá neskutečná. Ona ta hvězda k zemi padá a nikdo ji nechce ze země sbírat. Ona se snáší a stěží dýchá ve světě lidí, v tom světě, co bolí. Ona se kácí, beru jí domů a doufám, že kránu nezbizí. Ona se vzdaluje, je jako hvězda, po které zůstane vyhaslá obloha. To vlastně, když opomenu ty dada papírky, souvisí s tou první básní. Musíme alespoň nyní zapomenout. Noc neklidná a drobonké tóny zničujících prstů mě škrtí s nevýslovnou jemností. Musíme alespoň nyní zapomenout. Tlak přirozeného splývání nad hlavami spících, jsme jen titěrnou součástí pro základ potraceného početí. Musíme alespoň nyní zapomenout. Nejsou žádná světla, žádné nože pro odkrytí. Stébelka neobroušených nechtů vytrhávají z kůže veškerá znamení pro ukrytí zhoubného zmrtvých stání. Jsi panou v mém pornografickém orloji. Nedá se dále dýchat. Musíme alespoň nyní zapomenout. Jelikož tady ta věc bude trošku delší a já jsem prostě idiot a sice mám tabák, který je levnej a přesušený a sype se z papírků, ale já nemám ani ty papírky. Jointa pak klidně dáme. Já ho nerad mám předtím, protože pak vlastně nevím nic. Nebo vím, ale neumím to vyjádřit. Divá žena, psáno v karavanu, kde jsem hlídal stádo kosa ovcí. Ten den, ten večer, ta noc, snad vše je tak šíleně vzdálené. Měsíc na nebi mě spoutával svou nevýslovnou přízní a já hledal stále mezi obrysy stromů a keřů co si vzdáleného, co si, co nedalo mi klidu v žádné chvíli. Dokola po místnosti, po pokoji ve zběsilosti své, kroužil jsem bez ustání a křečovitě se smál. Všem těm ženám, těm nápaditým krasavicím, jež se postupně, potupně proplétali mým životem šťastně i nešťastně. Cítil jsem se pánem situace, pánem veškerého dění. Těžko bylo dotknout se monumentu mého těla a jakkoliv ho pošpinit, umazat.
jak naivní bylo myslet si, že jsem zhrzen, raněn a pln bolesti. Pro jednu další pitomou, jež se mohl svírat a naplno pronikat do tajů jejich tělesných klenotů. Vše bylo tak snadné do prvního úderu, prvního záchvěvu tabulky skla a mého prvního opravdového běsu při záblesku spatření někoho dalšího za oknem. Byla to žena, přízrak, krásná žena. Nebylo pochybu, přitisklý na sklo byl jsem celou noc, přerýravě dýchal a slyšel vlastní srdce. Něco se stalo, vymklo, cítil jsem pád dolů, tak nesnesitelně rychlý, tak těžko zachytitelný. Den druhý. Nespal jsem a únavu nepotkal. Prchám ze svého domu, cítím nutkání, potřebu prohledat třeba celý vesmír pro jiný pohled domnělé skutečnosti. Podzim, 25. říjen. Zouvám si boty. Neptejte se mě na nic. Bosé nohy drtí uschlé listí a rozmazává přítomné tlení. Neptejte se mě na nic, nevím to. V tom okamžiku pociťuji ruce ve svých vlasech na svém hrdle a v okamžiku malém doteky svírají mé vlastní dlaně. Stůj! Snažím se křičet a dívka, což je zjevné, se směje dětskou radostí a proplétavým letem mizí v hloubi keřů. Stojím bosý, zkroušený a nechávám na své nic netušící tělo dopadat barevné listí, až do chvíle, kdy mě má ukázková tragika samotného přiměje k smíchu. Domů se ženu, nevnímám cesty, rozrážím větve, pitvořím se na ptáky a s pobavením plaším srnu. Vbíhám do domu, zamykám, silně dýchám, padám na podlahu a určitou chvíli opovrhuji bděním. Noc. Tuk, tuk! Oči spatří jen díky záři hvězd a luny zvenčí nádhernou členitost dřevěné podlahy. Tuk, tuk! Pomalu se zvedám a hledám po stěnách spouštět světla ve své potácivé nemotornosti. Tuk, tuk! Světlo zaplavuje místnost příliš neoplývající pořádkem. Začínám být zpět mezi bdícími. Tuk, tuk. Pomalu se blížím k místu opakovaného zvuku, k oknu na samém konci mnou obývané místnosti. Buch, buch. Stojím před oknem a její ruce bledé jak zimní krajina spočívají přitisklé na skle. Tvář se odkrývá. Konečně. Přikládám své ruce na její a dělí nás jen necelý milimetr skla. Snažím se zachytit její pohled, který ve zběsilém tempu těká po mně celém. Jakoby mě měřila, hodnotila, snad později odsoudila, snad přijala v místa, které nikdo běžně pro svět vpravený nezná. Divoká tráva jejich vlasů prozrazuje přítomnost větru. Ruce držíme při sobě, zbytečná překážka, zbytečný dům
a věčnost pro smrtelníky nepatrná. Ústa lehce skřivená pošklepkem, šílím, naprosto odevzdaně, šílím. Naznačí polibek, opět zazáří svým úsměvem, otočí se. Přízrak, krasavice. Tentokrát padám opět dolů a spím, spím dlouho a raději nemám jiné sny než ty o její tváři, než ty, jež mou sebedůvěru ničí. Den třetí. Lásko, můj anděli, mou jedinou nadějí jsi, chtělo by se mi křičet do ničemného rána. Sápu se po kalhotách, plouvám do košile, vplouvám do svetru, ozbrojuji se kabátem a boty, tentokrát mé nohy přijímají. Opouštím naprosto vyklidněn místa svého pobývání, dokonce zdravím těch pár lidí, jež zde žije, jež potkávám ve své blízkosti. Jdu za ní, za přízrakem, za krásnou ženou, za andělem mého okna, za prsty, jež se mě tak krásně dotýkaly, ty, které jsem ve své pomalosti nedokázal zachytit. Oh. Jsi hloupý, jsi ztracený, nechoď dál, nemohu tě přijmout, tak jako ty přijímáš, zahyneš, blázne, zahyneš. Slyším zpívat koruny stromů, slyším zpívat les. Poblázněn opět v kroužení, uvězněn opět v naprostém odtržení od světa, který jsem ještě nedávno dokázal z části vnímat. Vše, co jsem žil, je k smrti, je k smíchu věrně stvořené, kde nastane vzpoura, exploze minulého nevědomí. Tam nemohu být déle než nezbytnou chvíli. Stojí přede mnou jak z roztrhaných cárů. Je krásná a těžko tu krásu předat, vyslovit, popsat všem těm chtivým, jež mají o můj život až podezřelý zájem. Bojím se zmizení, přistupuji opatrně jak k vánku, jenž nechci rozvířit jako k vášni, jež nechci zbrklostí uhasit. Přistupuji blíž a vědomě se zbavuji všeho, co jsem měl. Přistupuji blíž a vím jistě, že ji líbám. Noc. Kdyby tak hlavu mou nesl někdo jiný, kdyby tak tělo moje mohl někdo popravit a zbavit tak pozemské tíže. Zmizela. Skutečně zmizela? Zanechala vůni, pocit doteku, chuť v ústech a touhu nesmyslného hledání dosud nepojmenované hvězdy. Ťuk, ťuk, prosím, otevřete mi. Ťuk, ťuk, snad jsem ještě člověkem. Ťuk, ťuk, nemyslím na tu krásu, chci jen pomoc drobnou. Jednou se odměním. Ťuk, ťuk. Nelze žít klidně v plném vědomí, nelze to zabít, přehlížet, vymítit. Ťuk, ťuk. Jakoby stromy a keře zpívaly. Ťuk, ťuk. Snad zůstal alespoň slovo, otisk skla, políbení. Ťuk. Ťuk, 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 buch, buch.
Nemáte trochu vína? Já jsem zjistil, že i tahle sklenice je malá. Já děkuji za pivo. Tak dobrá, tak dáme jednu takovou prozu. Dobrá, nový pornografický film. Je to z kategorie Romana Koše. Není to součástí knihy Návštěvy věčnosti, ale je to opět ten superhrdina. Zvedám svou zbytou hlavu z písku a snažím se vybavit si přítomnost. Jsem uprostřed kruhu, uprostřed pole a vypadá to na setkání s mimozemskou civilizací. Tedy alespoň zdánlivě. Jenže poté přijde ono uvědomění si přítomnosti. Nejsou to mimozemšťané, ale nazí lidé tančící kolem mě přízraky. Zavřu oči a opět je otevřu. Všichni ty naháči zmizeli. A ke mně přistupuje nádherná žena v plesových šatech. Říká, že se jmenuje Jana a že se na toto setkání dlouho připravovala. Cítím jemné vzrušení, zavírám oči a očekávám polibek. Žádný se nedostavuje. Opět otevírám oči. Přede mnou stojí Indián, zubí se a podává mi krabičku s neznámým práškem. Teprve po chvíli si všímám, že nemá nohy. Zavírám oči a bojím se mi opět otevřít. Když to konečně udělám, jsem sám na poli a je mi hrozná zima. Odcházím směrem k městu, ke kinu, kde mají dávat nový pornografický film. Doufám, že vysomruju alespoň na nějakou láhev. Jsem přesvědčen o tom, že hrdinou dnešní noci se nestanu. Dvě 16-letý holky s hromadnou souloží v očích postávají před kinem a je víc jasné, že sex na plátně jim dnes zpřístupněn nebude. Ty podivnej vlasáči, nešel by si s námi pít v téhle mizerný díře, mají prej nějaký zákony, nebo co? To, že mě oslovili, mě lehce zaskočilo. V hlavě se mi opět zrodila myšlenka na hrdinu dnešní noci. Jen mé marné kapsy neobsahující peníze se snaží zničit poslední naděje na dobrodružství. Rád bych, milé slečny, ale nemám ani floka a mám občas problémy s realitou.
Holky se do mě zavěsí, každá z jedné strany, a slibují litry chlastu, volnej byt a vagíny, který nemají nikdy dost. Přesvědčuju se, že mám tentokrát oči skutečně otevřené. Po zjištění existence toho všeho, co právě vnímám, se rozzářím jak polární záře. Alespoň jeden den končí pozitivně. Nocleh na dnešní noc mám, zdá se zajištěn, a nové známosti, nové městě se zdají více než pravděpodobné. Miluji ti, děvčátka, obě, jen ještě nevím, které to povím jako první. Byly dobře sehrané a v rozlehlé posteli mi šeptali slova lásky zároveň každá z jedné strany. Nelhali. Jejich vagíny skutečně neměly nikdy dost. Jen občas usnuli poklidným spánkem a já se šel alespoň najíst, napít a vykakat. Čúralo se zásadně ve vaně a společně. Byli na to navyklé. Štěstí má mnoho podob. A já doufám, že si ještě nějaký čas neuvědomím jiné. Kdo by chtěl si vzít doma Dada hrátky, tady jsou, můžete si stříhat a skládat. Tomáš Rogovský a 5 básníků v krosu.